Tentokrát začneme trochu netradičně, a to tak, že se podíváme na postavu po zhruba 12 hodinách hraní. Played. 12 hodin, 15 minut. Pochopitelně něco z toho jsem zrovna jedl, takže třeba hodina, možná hodina a půl byla pauza, že jsem nebyl u počítače. Takže postava zhruba po 12 hodinách. V popisu videa bude 12-hodinový stav tohoto buildu pomocí Path of Building linku, tak se na to můžete podívat. To neznamená, že to je stav, ke kterému byste se měli dostávat, ale je to pro záznam, v jakém stavu ta postava byla. Měl jsem, řekl bych, několik štěstí, tak se to na té postavě trochu podepsalo. Za prvé, během příběhu jsem našel Divine, někdy jen v aktu 6, 7, v aktu 7. Ten Divine jsem nepoužil, celou dobu ho mám, takže jenom, že to bylo štěstí. Řekl bych, že během příběhu jsem ještě našel Exalt a potom celkem brzo v mapách jsem našel další dva Exalty. Rozhodně jsem měl štěstí v tomhle tom, ale nic z toho jsem nepoužil, takže to zrovna mojí postavu neovlivnilo. Fakt brzo jsem si koupil Azena Smark. Myslím, že to bylo, že jsem našel nějaký předmět, nějaký unique, ten jsem prodal za chaos, tak jsem si koupil Azena Smark zase za chaos, protože za chaos byly k dispozici. Už během příběhu jsem měl Sixlink, ten jsem koupil za 15 chaosů, když všechny ostatní, řekl bych, stály 25 chaosů. Na to jsem si tak nějak našetřil, protože bych řekl, že jsem měl celkem nadprůměrný štěstí během příběhu, že jsem nacházel vícero unique předmětů, který jsem prodal, pár jsem jich prodal za Alch a dva, tři jsem prodal za Chaos, tak to bylo taky dobrý. A potom v aktu 9, když tady jsou Dune mise, tady někde jsou Dune mise, tak oni ty mise začaly trošičku dřív a bylo jich trošku víc a řekl bych, že třeba polovinu těch unveilutých předmětů jsem prodal za jeden až dva Chaosy, takže takhle někdy v aktu 9, díky tomu, že jsem našel pár jednochaosových unique předmětů, pár veilů těch předmětů jsem prodal a třeba tak jako pět chaosů jsem dohromady našel. Celkem dlouho trvalo, než jsem našel první chaos, nevím jestli v aktu 6-7 možná něco takového, ale potom jsem jich našel celkem hodně, takže jsem nakonec měl tuším 17 chaosů, tak jsem si za 15 koupil Sixlink, nebylo na co čekat. Asi tak, neboli už během příběhu, už tady někde v tom myslím aktu 9, jsem přišel na Tornado Shot, nebyla to úplně pecka. Protože Tornado Shot byl fakt drahý, tuším, že 43 many tehdy stál, teď už to zlevněný, protože už tam mám vylevelovaný Inspiration a už mám všude minus mana kost. Ještě je to všude jenom minus 6 místo minus 7, ale teď už je to dost použitelný. Zároveň jak jsem měl ten Azena Smart, ten jsem měl fakt brzo, nevím, aktu 2, 3, něco takového, nevím, třeba Phase Run jsem tam dával, ne. Takže možná od aktu 4. Tak to bylo dobrý, protože jsem tím měl automatizovaný Sniper's Mark. A uvědomil jsem si, že tím můžu vlastně automatizovat i Phase Run, protože na tuhle tu ligu je zrušený, že na levém tlačítku nemůžou být instantní skill. Nicméně, když to dáte do toho Azena Smarku, tak je to kouzlo, který je prostě spuštěný, když vystřelíte lukem. Takže já vystřelím lukem a vidíte, a mám na sobě Phase Run. Tam je nějaký cooldown, kde je cooldown? A zase mám na své Phase Run. Takže není to úplně super. Je to tuším zkrácená ta doba trvání. Kde to je? No prostě nějakým způsobem je to trošku omezený. Ale není to špatný. Prostě jednou za čas dostanete zadarmo Phase Run. Nemusíte ho pouštět ručně. Proč by ne? Zatím ještě není vůbec hotový tenhle ten finální setup. Ještě tam nemám... co jsem teďko chtěl říct? No tak jinak, takže ještě pořád tam mám Blink Arrow, ještě já už vím, nemám tam Cast on Death Portal, ještě tam třeba je Anger, který není špatný, ale teoreticky možná se to bude měnit, tohleto, to je Flame Dash Blink, tohle je slušný, mám tady Artillery Balistu například, neboli kromě toho, že mám Sixlink Tornado Shot, tak mám Artillery Balistu, takhle můžu poskládat až 5 balist, neboli když, co já vím, byl s Essence Monstrem nebo s nějakým těžším monstrem, poskládám balisty, kromě toho, že já ještě Tornado Shotu. Řekl bych, že během příběhu asi nebylo nic speciálního. To bylo takhle slušný, tady vidíte, že ještě nejsem úplně respektnutý, že jo. Tady mám ještě hromadu movement speedu, tady mám ještě nějaký rezisty, takže tady ještě nemám cluster jewely, takže tohle bude věc, která teďko v ten, řekněme, den 2 bude aktuální. Možná ještě tradičně se podíváme na výpis na Twitchi. Přepíná se to? Přepíná. To znamená, že podíváme se, jakým způsobem trval stream, kolik bylo diváků. Stream byl zhruba 14,5 hodiny, já jsem ten stream pustil zhruba 2 hodiny před začátkem ligy, ve chvíli, kdy už jsem byl ve frontě a pustil jsem tam zhruba 2hodinový video s návodem na můj Tornado Shot build.
a asi jako 2 minuty před začátkem ligy jsem teprve se dostal k počítači, protože jsem hodinu předtím natáčel video s unboxingem jedné počítačové skříně. Hodně mě bolely záda, už asi 3 měsíce, takže jsem si říkal, že možná ani nedokážu odehrát celý příběh na jeden zátah, ale z nějakého důvodu, já jsem si trošičku podložil stůl na nějakých 4-5 cm, takže myslím, že tím se mi natolik změnil úhel posedu mýho těla, že jsem zvládnul celý příběh. Musím říct, že to mě příjemně potěšilo, toho jsem se trošku bál. Maximum diváků 133, proč by ne? A tak dále, no, to asi všecko, tady můžete vidět, jak diváci klesali a zase rostli, typicky, když jste začali probouzet, tak to trošku rostlo. To je asi všecko, co se týká tohohle. A podívám se možná na nějaký vybavení, jak to vypadá, abyste se nekoukali na ten path of building. Flašky zatím moc nejsou vyřešený. Nějaký attack speed, nic moc jiného, tadyhle ani není prefix, tadyhle se nějaký movement speed, tadyhle v zásadě není nic, trošku chargeu, tohle je dobrá flaška. Tohle je 15%, to jsem koupil za ten chaos, pohodička. Body armor, ten jsem nějaký nízký level, 54, a hodil jsem na to lifeovou esenci, ještě mi tam hodil strength a craftnul jsem tam resisty, proč by ne, ale to by určitě taky šlo velmi jednoduše překraftovat, pomocí nějaký trošku lepší esence teďko. Co se týká luku, jo, během této ligy, je Necropolis liga, tak máte přístup k celkem dost rare předmětům, díky tomu, že za každou mrtvolu, kterou najdete, tak si můžete vycraftovat rare předmět. Takže já jsem to používal na dva různý typy předmětů. Jednak na boty. Strašně dlouho jsem neměl movement speedový boty, někdy do aktu 3. Takže nakonec jsem vzal třeba 10 těch rare monstrů, kraftoval jsem boty a nakonec to nějaký, tuším, že 15% boty nakonec vznikly. Podobně to bylo s lukem, že jsem, myslím, že první luk, ten jsem snad jako identifikoval ze země, někdy v aktu 1 a byl krutej. Byl to shortbow, který měl obrovský množství flat damage a ten mi vystačil bohatě až do aktu 3, kde jsem, co já vím, o 5% našel silnější, tak také trošičku jenom. A potom tuším v aktu 4 jsem právě pomocí této ligové mechaniky vytvořil nějaký zase luk, který byl podstatně silnější, třeba 2x silnější. Takže to zase se mi hodila ligová mechanika. Další luk už jsem koupil někde na tradu, nevím, za tři alchy nebo něco takového, za jeden chaos, něco takového. Typicky jsem měl problém s accuracy, to mám teď trošku nově vyřešený, protože jsem si koupil jsem si tenhle amulet, který jednak mi dává trochu dextrity, taky jsem tam anointnul Farsight, tenhle ten look má na sobě accuracy, což bych nechtěl. A teď jsem si nově koupil accuracyový quiver, to ještě ani lidi neviděli, to ještě není v tom path of buildingu, jsem koupil teď před chviličkou. A máme už Stygian, ten jsem koupil někde na tradu, myslím, že relativně levně. Nějaký celkem náhodný boty, 25 movement speedů, málo životů, rozhodně kandidát na zlepšení, žádný Eldritch implicity tam nejsou. Tady attack speed, life, code, taky celkem slabý, tohle je nějaký z jakého to je aktu 57, no, takže někde z příběhu. Tohle je celkem slušný, tam hodně attack speedů, nejsou tam životy. To je určitě možný zlepšit, tadyhle máme životy, resisty, minus mana kost, proč by ne? Ty seš minionský prsten, jo? Životy, ten strength jsem tehdy potřeboval, potřebuji ještě pořád, takže tak, strength, hodně lifeů, celkem dost resistů, minus mana kost, to vůbec není špatný. A to jsem vám všechno ukazoval. No, takže takhle, já to asi nebudu úplně moc prodlužovat, řeknu vám, jakým způsobem jsem hrál tohleto, takže nejdřív jsem šel tady na Nika, potom Tidelands na tohleto. Tím pádem, když jsem nacházel nějaký nikohromádky sulfitový, tak mě to potom bůslo do konce mapy, potom jsem takhle rychle odběhnul nahoru, tady jsem dostal 20 Atlas skill pointů a potom jsem si doplnil věci jednak kolem toho Nika, tady jsem nějaký pointy a zároveň jsem vzal šrajny, takže tady šrajny. Tím pádem je celkem dost míst, který v mapě, když vezmu, tak jsem potom buffnutej movement, speed, damage a tak dále. Jakmile jsem tohleto měl, tak jsem tam přidal esence. Teďko tam to ještě není domaxovaný. A esence vypadaly, když jsem šel spát, nevím, před 7 hodinama, tak vypadaly, že by se na nich mohlo dát celkem vydělávat. Nepoužívám zatím skaraby, tohle mi to znemožňuje.
ale řekl bych, že až budu mít třeba nějakých těch dalších 20 pointů, abych to na tom mohl odspeknout, tak si myslím, že Scarab na plus 2 esence, který stojí třeba jeden chaos, by pravděpodobně měl být extrémně výhodný, že ten se třeba z desetinásobí se, že bude desetinásobná návratnost té investice do něj. To vypadá s Atlasem 47, to ještě není úplně obrovský, ale celkem v pohodě si všechno dokompletovávám. Myslím, že jsem ještě neodhrál ani jednu Kirak misi a pár map jsem od Kiraka nakoupil. No, jakože nevím, dvě, tři map, možná pět map jsem od něj nakoupil. Ale ten mám nějaký unique mapy, super, super. Tak jo, hledajte se, to je jako všecko. Já pravděpodobně k tomuhle tomu videu rovnou přistřihnu něco jako stav tohleto buildu po 24 hodinách, neboli po týhletý druhý sešně, kterou teďko hned začínám. Tak se uvidíme za chvíli. Zatím začíná druhá polovina videa, neboli stav mýho buildu zhruba po 24 hodinách. Play, máme 22 hodin 54 minut, z toho bych řekl, že třeba 3 hodiny byly různý začátky streamu, konce streamu, pauzy obědový, večerový, takže nevím, třeba ze 19-20 hodin jsem dosáhl těchto věcí. Jak to vypadá teďko? Path of Building vypadá tím způsobem. 863 tisíc DPSů na každý šíp, 11 šípů, takže něco kolem 9,5 milionů DPSů, když se všecko dokonale trefí. Zase odkaz na tenhle ten stav pominuto po 24 hodinách bude v popisu videa v připotém komentáři, tak se na to můžete podívat, co se stalo. Řekl bych, že možná nejzajímavější věc, co se stala, byla, že jsem dostal, když jsem otevíral mapu, tak tam byl tam řádek 2% šance, že z peků nebo z monstrů dostanete divine. A dostal jsem 8 divinů z toho. Jsou z toho i highlighty, můžete se na to když tak podívat u Gamer for Life, tak ten tam pravděpodobně ten highlight bude ukazovat, tak to bylo dobrý, z toho jsem měl radost. Taky myslím, že to bylo v této druhé polovině, jsem našel Nameless Seera, což je taky jeden z těch řádků ligové mechaniky. Tam jsem dostal Thunderfisty, což jsou rukavice, které dělají to, že supportujou gemy, které jsou v těch soketnutý level 30 Edit Lightningem, takže to je taky mocný, to jsem prodal zhruba za Divine. Jinak jsem nenašel žádný Raw Diviny, našel jsem třeba dva další Exalty, nenašel jsem ještě ani jeden Anul, ale já si nestěžu, vlastně plus 8 Divinů je fakt super. Těch 8, bylo to 8 nebo 6, myslím, že 6 Divinů to bylo, 6 Divinů to bylo. Takže to jsem nejdřív pár hodin nepoužíval, protože jsem si říkal, že to je nefér, že jsem něco takového dostal, aby to bylo trošku objektivní a po nějakých 5 hodinách nebo něco takového, tak jsem 3 diviny z toho utratil a koupil jsem si za to perfektní Large Cluster Jewel. Podíváme se na to, boom, tenhle ten. Takže lukovej, Feed the Fury, Feel the Fight, Martial Prowess, ještě je tam k tomu bonusový Attack Speed. To je super, už mám tadyhle Streamlined Repeater. Udělal jsem čtvrtý labirint, tentokrát jsem teda nešel na Focal Point, ale šel jsem na Far Shot, neboli je to víc mapovací, jsem víc z dálky, tím pádem jsem odem dal i Point Blank a máme tady tohleto jako dvojtej bonus. Když se podíváme, jak to mám nakonfigurovaný v tom Path of Buildingu, tak tady jsem dal vzdálenost 40. Nevím úplně, jak je to přesný, ale vlastně ani Point Blank nestojíte přímo na bossovi, když tam zadávám jedna, neboli určitě to není úplně přesný, ale myslím si, že to je jakž takž objektivní. Tak, co se tady změnilo? Už jsem accuracy capnutej, jsem. Tadyhle už to je spodem, možná, že něco z toho už jste viděli předtím, něco z toho ne. Tam jsou nějaký Abyss Jewel. Ty rozhodně tentokrát ještě budu moc upgradeovat. Řekl bych, že 5, 10, 20 chaosů a získám víc životů, víc attack speedu, víc damage, že to bude slušný. Nemám ještě Corrupted Blood imunitu, ale nemyslím si, že s tím mám problém. Mám Pantheon, tadyhle na Cannot Be Frozen, ještě bych si mohl ten Reduced Effect of Chill sehnat. Tadyhle mám ten Burning Ground, že mi nic nedělá. Neboli teďko tadyhle mám Bleed Immunitu na Life Flash, je to. Koupil jsem si Dying Sun, něco jako za 1,6 Divinu, takže to bylo taky příjemný. Flašky už jsou, a už mají aspoň užitečný řádky, aspoň ty suffixy, Movement Speed, Attack Speed, Crit Chance, ale zatím to nejsou úplně super hodnoty, ty taky půjde upgradenout. Už mi nějaký gemy, asi ne úplně všechny, vylevelovaly na 20. Tam se třeba Element Limited Attacks, neboli tohleto, já si to tady schválně takhle dám, abych věděl, že tohleto mám flipnout, případně si koupit lepší, případně si můžu koupit hrozně moc GCPček a rovnou to dát na 20% kvality. Pořád tady mám tu artillery balistu, ale řekl bych, že teďko během
teďko začíná neděle a tím pádem pro mě jakoby třetí den hraní a řekl bych, že teďko asi se té artillery balisty zbavím, dám se tam cast on death portal, který zatím nemám, blood rage, který zatím nemám, takže tak, máme tady ty mana forged arrowy, to je furt stejný, tady jsou mana forged arrowy, tady jsou různý, mám valgrace, co jsem možná předtím neměl, precision, který mi tak nějak dorovnává accuracy, abych byl capnutý. To je všecko, tady mám anger, už jsem se koukal, že já mám mimochodem, tady se mi podařilo, já jsem leveloval hatred a podařilo se mi na první pokus vylevelovat na 21 a koukal jsem, že i 20 hatred by byl lepší než 20 anger, nebo určitě se přepnu z angeru na hatred, to bude pár procent DPSu navíc, tady mám furt phase run, proč by ne, všude mám kvalitu, tam to už je skoro vymaxovaný, hydrosfíra, nic. No jinak, k jakým došlo upgradeům a k jakým nedošlo upgradeům? Myslím, že body armor furt stejný, pásek jste možná už viděli. Řekl bych, že jestli jste viděli pásek, tak jste asi viděli i ty prsteny a amulet. To se asi nezměnilo. Možná ten amulet, možná, že ten amulet jsem zlepšoval během té druhé sešny, tím si nejsem jistý. Je celkem slušný, ale nikde není vysloveně damage navíc. Takže to bych chtěl zlepšit. Koukal jsem, že strašně málo Azina Smarku s implicitám akorát knutejma, takže to možná taky koupím. Jinak, luk, ten se nějakým způsobem jednou nebo dvakrát obměnil, teďko mám takhle celkem slušný. Toulec, ten nevím, jestli jste, ten se možná taky neviděli, ten jsem se asi koupil a to bylo tak, že tam, když to bylo exaltnutelný, nebyl tam ten increased damage with bows, tak jsem tam bloknul Life Leech. Damage Leeches Life, exaltnul jsem to, dostal jsem tam ten damage with bows, nakraftoval jsem tam potom cold damage with attacks. Boty, tohle jsou asi taky nový, takže tam 30% movement speedu se šancí na onslow a zdal jsem tam zatím provizorně nějaký implicity, protože jsem neměl moc těch ichorů a embrů, nechtěl jsem je kupovat, takže jsou tam nějaký užitečný a základní implicity, na body armoru zatím nejsou implicity. Řekl bych, že teďko cílem té třetí sešny bude pořídit si jakou tu double influence nutou krz crit, power charge on crit helmu a tím pádem si do mana forged arrow, kde pak jsou. Tady si dám culling strike, zatím nemám ani culling strike. No a nejzajímavější věc jsou tyhle ty rukavice, které mají life, attack speed a to bylo to zásadní, co jsem tam vyhledával. Zároveň tam strength, což je bonus, protože strength většinou potřebuju dost, takže to třeba nebudu potřebovat mít na amuletu a tak dále. Je tam fist convert to cold, což celkem dává nějaký slušný damage, tohle to mimochodem ten luk na sobě má celkem slušný množství fizu, takže to je slušná synergie s těma rukavicema, nakraftoval jsem tam nějaký prefix a dal jsem tam nějaký Eldritch Implicity. Takže asi tak, co jsem za level teďko jsem level 90, ještě nějaký zajímavý věci, tohle to projdem. Tohle to jste viděli, už mám kompletní atlas, 115 ze 115, porazil jsem Exarcha a Itra a Maven a Uber Eldra, ty jsem si nechal udělat servisem, že jsem si tady zapnul trade, udělal jsem lomeno trade 820 a přenekon vidět. Asi to nejde teďko vidět ten příkaz, protože tam zrovna jsem. A tam byly nějaký lidi, no a za Maven jsem dal myslím 45 chaosů a za Uber Eldra jsem dal 110 chaosů. S tím, že já jsem pouze zaplatil, dostal jsem z toho pouze ten Voidstone, neboli nemusel jsem kupovat žádný fragmenty a stejně tak žádný loot nebyl můj. Takže asi tak, co se týká tady Atlas Triu, tak už mám 3, to jsme zjistili, kde pak se to píše, Tidelands, že když máte map completion 50 a potom 100, tak odemknete druhý, respektive třetí Atlas Skill Tree, takže z prvního Atlas Skill Tree, který byl zaměřený na esence, ten jsem používal málo, ale pro mě, já každou ligu mám poučení, jestliže chcete vydělávat na těchto mechanikách, musíte na ně jít úplně hned, takže já si myslím, že jsem si neměl brát šrajny, Nika a tak dále a měl jsem prostě totálně rašovat ty esence, myslím, že to by bylo lepší, protože čím později jste, tím ty esence mají menší hodnotu. Takže tohle je podle mě věc, která se má dělat od nějaký 6. hodiny a ne od 16. hodiny, protože potom už ty esence můžou mít třeba poloviční cenu. Takže tenhle ten skill, který jsem celkem rychle opustil, ve chvíli, kdy jsem si řekl, že budu kompletovat červený mapy, ono je to nakonec celkem podobný, takže zase jsem tady měl šrajny a Nika jako buffování, potom jsem si tady vzal hromadu těchhle z těch šanci na další mapu věcí, tadyhle šance na vyšší tier mapy,
všechno tohleto. A nakonec, když už jsem měl kompletní atlas, tak jsem tam začal přidávat nějaké věci, té drobnosti na skaraby a drobnosti na konkerorský, guardianský a syntetizovaný mapy. Tady ty věci jsem odehrál, když se kouknem tady, tak už tam nějaké věci mám odehraný. Nemám Feared, Shaper a takovéhle nějaké drobnosti, to bych ještě mohl udělat. Asi úplně nepotřebu. Takže tak a ještě teď mám tady ten poslední skill tree a řekl bych, že dneska při té třetí sešně, co budu zaměřovat na prozkoumání ligové mechaniky, jak se s tím kraftuje, co tam je za možnosti a tak dále, jak se s tím obchoduje a tak. Takže doufám, že se vám video líbilo, dejte mu like a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Tak zatím.